Dobrý večer, já vás vítám u Fousova vlogísku. Jak jsem vám slíbil, v komentářích jste chtěli, ať určitě ještě na Štědrý den udělám vlogísek, co jsem dostal na Vánoce, tak tady ho máte. Prosím vás, hlavně mi do komentářů nepište, kolik co stálo, to vám stejně neřeknu. A od koho jsem co dostal, protože to je, si myslím, docela soukromá věc. Dostal jsem to prostě od svojí rodiny, prostě to neřešte. Neřešte, od koho jsem co dostal. A taky se mě neptejte, kolik jsem dostal peněz, protože to vám taky neřeknu. Tak, určitě bych nejdřív chtěl začít oblečením, protože oblečení mi přijde to nejméně důležité. Takže, dostal jsem ponožky. Ponožky. Jedny jsou značka Suprex, je to velikost 9-10, jsou černé, docela dobře pruží. Tu značku neznám, ale myslím si, že je to kvalitní. Docela hezky voní. Potom jsem dostal další ponožky, šedé ponožky, tak je to velikost 9-10, značka Klimas, jak můžete vidět. Potom jsem dostal takový krásný zápisníček, ještě jsem si tam nestihl nic napsat, jo, to budu mít asi na nějaké poznámky, to ještě uvidím, ještě se rozhodnu. Tady můžete vidět, co je tam napsáno, je tam takový pěkný obrázek. Ten zápisníček se mi docela dost líbí, je takový skladný. Budu si tam asi psát nějaké svoje soukromé věci, prosím vás, ale se mě v komentářích neptejte a neříkejte hovadiny, jakože co si tam budu kreslit a tak, mě to stejně nezajímá. Tak, dobře, to je. Tak, to byl zápisníček. Potom, co jsem dostal ještě z oblečení, tak je tady tenhle kožený hnědý pásek, ta kůže je pravá a strašně hezky to voní. Kůže je pravá, značka pásku je Krop, jo, takže ten pásek určitě použiju, zrovna mám na sobě tyhle ty kalhoty a k těmhle kalhotům ten pásek krásně sedí, takže myslím si, že ho určitě budu nosit tady k těmhle kalhotům především. A plánuji si k tomu koupit ještě nějaké takové hnědé boty. Já si myslím, že ty k tomu pásku budou krásně sedět. Tak, potom jsem tady dostal takový menší dárek. Je to kosmetika, protože teďka budu hodně na cestách, tak jsem dostal velmi praktický dárek. Je to kosmetika, která byla uložená v takové taštičce. Taštička je značky Nivea. Tady můžete vidět značka Nivea. Je to strašně hezky to voní. Je to taková praktická taštička. Dá se to zavěšáček takhle pověsit. Můžu si to pověsit někam na zrcadlo, jo. Má to kapsičky, takovou síčku a docela velkou tu hlavní kapsu. Zatím tam nic nemám, mám tam zatím jenom věci, které jsem objevil v tom a určitě si v tom ještě hodlám udělat pořádek a uvidím, co v tom budu nosit. Potom v té taštičce jsem objevil sprchový gel značky Nivea. Ten sprchový gel je pro muže, strašně hezky to voní. Potom jsem tam taky dostal pěnu na holení, která se mi určitě bude hodit, protože jak vidíte, tak už mi začaly růst fousky a tu pěnu na holení můžu tím pádem využít. Strašně hezky to voní. Potom jsem dostal Nivea for Men Invisible. Je to asi něco jako něco jako deodorant, pravděpodobně, asi na bílé a černé oblečení, já si myslím, že to určitě využiju, protože často nosím černou nebo bílou. Do komentářích mi můžete napsat, jestli si myslíte, že si ke mně víc hodí bílá nebo černá, ale já osobně si myslím, že nejvíce se ke mně hodí barvičky. Tak, já si to uložím zpátky do své taštičky. A potom jsem vám chtěl ukázat ten největší dárek, to je takováhle
cestovní taška, vlastně je to takováhle cestovní taška, nevím, jestli to dobře vidíte, je to taška značky Osprey, tady můžete vidět takhle Osprey, tady takhle jo, a vleze se do ní všechno, je velice prostorná a dá se nosit jak na záda, tak do ruky. Vleze se tam spoustu věcí, je to asi na 90 litrů, takže já si myslím, že se mi tam vleze všechno. Potom jsem dostal taky nějaké peníze, ale to vám neřeknu kolik, to se mě ani v komentářích, jak jsem říkal na začátku, neptejte, protože to vám stejně neřeknu. A tohle bude asi všechno, já jdu zpátky za svojí rodinou, vy se mějte krásně, hlavně si užijte vánoční svátky, všem popřejte šťastné a veselé Vánoce a do nového roku udělám ještě nějaký vlogisek, pokud bude velký zájem. Pokud se vám toto video líbilo, tak určitě dejte like a komentář. No a já se s váma musím už jenom rozloučit a uvidíme se zase příště. S Fouskem. Tak ahoj, šťastné a veselé.